cestovní kanceláře Čirogratka Štejnarová. Dobrý den. Dobrý den. V nejbližších dnech očekáváme jasnou oblohu a... Tedy počasí, teď už jsou připraveny na Vteklenci 1. Krátké zprávy a Láďa. Hezké odpoledne a na začátek nemíříme nikam jinam než na sever Čech do šluknovského výběžku. Ve Šluknově se v noci strhla další rvačka mezi trojicí Romů a hosty restaurace. Romové chtěli podle svědků po barmanovi výpalné, pak začala rvačka. Tu sklidnili až policisté, kteří byli nedávno povoláni na Děčínsko jako posila. Úterní manipulace Trasa bude vypočtena. Kartami, které se při jednání sněmovny dopustila poslankyně věcí veřejných. Trasa je vypočtena. Zprávy. Objektivně a dřív než ostatní. Záchranáři v Jaroslavli našli už obě černé skřínky havarovaného letounu. Nacházíte se na nedigitalizované komunikaci. Druhou objevili potápěči na dně u břehu. České velvyslanectví v Moskvě už připravuje převoz ostatků těl 3 českých hokejistů. Nacházíte se na nedigitalizované komunikaci. Který projeví zájem o cestu do Ruska. Kvůli včerejší tragédii se nakonec neuskuteční dnešní přípravné zápasy v Ostravě. Tam se měly utkat Vítkovice Zlín a ještě v Plzni, kde se měly představit Karlovy Vary. Na první extraligové zápasy půjdou někteří fanoušci v černém. Fanoušci se domlouvají pomocí sociálních sítí. Tato tragédie sjednotila snad všechny hokejové příznivce. Připojit se rozhodli například fanoušci Slávy. Trasa bude vypočtena. Uctít takto památku hokejistů chtějí i příznivci týmů z nižších soutěží. Tragická událost se stala ve středu odpoledne a už večer se k této pietní akci hlásilo téměř 1000 lidí. České stadiony tak zřejmě Trasa je vypočtena. Černá barva. Martin Schneider, Radio Impuls. Policie pátrá po 16leté dívce z Písecka. Včera odešla z dětského domova ve Zvíkovském podhradí. Do školy už nedorazila. Dívka 160 cm, má hnědé vlasy na ramena, na sobě